Chtěl bych se představit, jmenuji se Josef Kalia. Zahrál jsem vám svoji vlastní tvorbu, která se jmenuje Imar Nane, v překladu Už to není. Je to písnička o tom, jako, že už není svět, jaký jsme měli, když jsme byli mladí, o tom, jako když jsme řádili, provokovali a dělali starším lidem venku radost. Potom je to vlastně o tom, že člověk to, co hledal, to, co kdysi dřív bylo jednoduchý, už prostě dneska není to složitý a je v tom prostě taková velká věda, jak člověk má někomu vydat najevo třeba, že ho má rád, nebo nějaké svoje pocity, jo. A tohle to všechno jsem cítil a tak nějak jsem to do té hudby prostě vložil. Takže název písničky je Imar Nane, už není.